Jedem. Páčka má se zatáčí. Jednu potáhneš dopředu, druhou dozadu. Jednu dopředu, druhou dozadu. Otoce. Tak, tak. Pojď, pojď, pojď. Neboj se, nic ti nejede. A ty zkusí nabrat. Byla plná kabina. Naber si. Naber si. Dělej.
No, pojď. Ještě dolů, úplně dolů. Tak. Dolů. No, tou, dolů. Ještě. A teď on to vysyp. No, dolů. Úplně. Maximum. Tak.